Buďte pozdravní, dámy a pánové, ještě u dalšího videa. Tento to bude jako upoutávkové a vlastně sdělné videjko, kdy vám teda chci říct, že jsem založil již další, už vedlejší účet, kde teda se chci zabývat a jít s tím, prostě zá, jo, vydávat prostě záznamy od různých tvůrců, právě z různých vysílání, jo. A většinou to jsou právě od těch tvůrců, který jo, na tom nejsou, jako třeba Herdin, Flagan, nebo Agrelus, jo, kdy prostě mají vyložené najmutý lidi, kterým prostě dělají se střihy nebo vydávají rovnou celý, celý třeba nějaký, jo, to vysílání z nějakých hraní, jo, a takhle. A právě tady znamená, jak můžete vidět, tam mám třeba Hedyho, anebo třeba Flafa. A ty třeba jako flaf má svoje i vlastně i hedy, ale jako nevydávají to nějak moc často, je to takový spíš sem a tam. A zrovna tady z toho jsem právě po dohodě s obouma, tak prostě jsem jo, dostala to teda jako, že to můžu vydat, že jsou vlastně i rádi, že to tam bude jo, právě třeba ta Mafia Hardcore mod právě, já jsem právě jako říkal strašně, že by bylo zbytečný, kdyby, jo, kdyby to prostě propadlo a prostě se to nedalo nahledat, protože strašně moc právě od něj, od Hedyho, jsem si třeba strašně moc jako videí nebo jakoby na těch vysíláních to půjdat, ale už jsem prostě neměl šanci, jo, takže pak jsem musel třeba zajít k Herdinovi, když hráli třeba nějaký děsivý hry, jo, tak tam prostě tam sice jako by to bylo, že jo, jako že aspoň se na to podívám, občas tam ten Hedy taky je, ale vlastně jo, chtěl jsem to vidět z jeho pohledu, protože on to je prostě strašný, jo, strašný baví, strašný prostě blázínek, jo, prostě cápek, jak má být, jo. No a můžete třeba zrovna Hedyho, nevím, jestli ho znáte, ale nejspíš jste ho mohli zaznamenat právě od Hedyna, jo, kdy byla strašně ta jedno to období, kdy se strašně hrál to GTAčko roleplay, že jo, a on tam právě hrál strašně moc postav a hraje vlastně do dneska. ještě jsem tam, a tak možná ho třeba znáte, jo? ale jak říkám, jako u něj se bavit, teda nudit fakt určitě nebudete, jo? je to fakt jako výborný bavič a, a, tak no, ostatně puste si schválně jen tu první část toho hardcore modu a uvidíte, že to bude v pohodě. <laughs> no a Flav, tak ten je zas, že jo, to je tvář Twitche, teď nevím, jestli minulýho roku nebo letošního, bylo vůbec teďka letošní, a teďka vůbec nevím, jo, omluvte mě, ale vím, že prostě to zkrátka získal a taky po právu, protože to je taky strašně fajnový cápek a a tak no. A tady zrovna, tady jsem zrovna tam dal Trachmánové blues, no, což prostě bylo v rámci nějakého, když hráli za nějakou soutěž právě v Trachmány a on se potřeboval dobít, jo, prostě hudbou, jo, prostě sílu hudbou, aby, aby překonat sám sebe. <laughs> a tak právě stvořil prostě z ničeho nic takovýhle prostě blues, no, kde fakt co ho napadlo, tak on zpíval. Samozřejmě chtěl tam mít ten příběh právě toho, že se snaží sám sebe, sebe uh, víte co, jako porazit prostě, aby byl ještě lepší, prostě nový rekord udělat, no. A to takhle u něj jako je hodně častý, jo? že prostě veme kytaru a prostě tam jako něco drnká, jo, i zpívá a to je paráda, jo, takže určitě taky doporučuji. Takže zkrátka to jsem jenom takhle chtěl říct, že, že tak teda můžete se sem zavítat, podívat se na to, dát odbírek, ať vám něco neuteče, protože jo, myslím si, že to je to jako dobrý, no. A to nechci jako říkat kvůli mě, že to dělám, ale prostě, že to je fakt dobrý, že je to prostě baví, no. tak <laughs> jen tak jsem to chtěl zmínit, no a snad zavítáte a podíváte se, no. A když neznáte, tak určitě poznáte a myslím si, že jako nebudete zklamaný, že jsou to fakt hodně zrovna dobrý, dobrý, dobrý tvůrci, který by si zasloužili jako daleko větší pozornost, než mají, no. A tak, co už, no. tak se mějte, smějte a podívejte se.